Pokud vám vyrazila dech úžasná rozmanitost okolní přírody, pakliže obdivně zhlížíte, či naopak zvedáte oči k výtvorům lidských rukou, které je tvořily jako výpověď nespoutaných duší, opojených krásami tryskajícími zde ze všech koutů. Když se nemůžete rozhodnout, zda se vnořit do tajemných údolí a strží, nebo naopak zamířit ke strmě čnícím vrcholům a odsud se kochat úchvatnými výhledy, jestliže váháte, zadáte přednost zdejší lidové architektuře, majestátním dominantám kostelů, či tichému pozorování přírody s její rozmanitou květenou a zvěří? Jste-li na tom tak, že jste nuceni volit mezi všemi těmito možnostmi a ještě máte dojem, že vás přitom odkud si pozorují oči skřítků nebo trpaslíků, pak vězte, že se právě zcela jistě nacházíte na Českokamenicku. Buďte nám vítáni.